Takže dajte už bála na to hudně. Na té základy začínáme. Škoda, ta voda přece jenom okapána bolej, rychleji kluci už tam vyskávali, ale máme výsledek po 20 a výsledky jsou následující. Pravo 19,29, 19,29, levo 19,52, nevíter 19,52, budeme psát do výsledného času. Čeřila, i ti to možná vyšlo. Jsme to kluci oslavitý, protože pan Čuřil má